Příběh Williama Morrise, část 18. Když se dozorci vrátili vítězně ze své války s Anunnaki, našli své zemské kolonie totálně zrevolucionizované. Nečekali, že mezi obry, obrolidmi a rozhněvanými lidmi, kteří odhalili léta otroctví, se vyvine taková síla. Když se vrátili a analyzovali situaci, věděli, že nemohou provést další válku kvůli obětem té minulé a očividně chtěli začít okamžitý rezet. Jejich pyramidy byly ale zničeny a mnoho jich dozorci také ztratili při manipulaci s okolím. Přemýšleli a analyzovali několik strategií a čekali, jestli se konflikt s lidmi rozvine. Nakonec se rozhodli a ve známých zemích se tak zrodila další válka. Tentokrát bojovalo lidstvo a obři proti svému bývalému kolonizátorovi. Vedly se urputné bitvy, které nelze popsat, protože to bylo opravdu něco, co vyvolávalo strach i v mnoha jiných zemích mimo známé území. Každý den, kdy slunce zapadalo, všude ležely hromady těl z obou stran. Bitevní pole, která byla kdysi oblastmi pokryté rozlehlou, rozlišnou a odlišnou vegetací, byla teď jen písek mrtvé krajiny. Dozorci oslabení jejich poslední válkou s Anunnaki ztráceli v těchto bojích s lidmi veškerou kontrolu a dokonce se báli, že později budou také jejich vlastní země napadeny lidstvem s touhou po pomstě a příležitostí vyhladit dozorce. Dozorcům nezbývalo nic jiného, než se vrátit do zemí Anunnaki, aby s nimi dosáhli nové dohody. Nezbylo jim mnoho armády, která by mohla odolat dalším bitvám, a tak technologie a spojenectví byla okamžitě přijata. Anunnaki se dohodli mimo jiné také hlavně kvůli zlatu, ale také se báli růstu lidstva a strachu z budoucí odvety. Zde stojí za to objasnit, že když dozorci museli odejít, aby se sjednotili s Anunnaki, ponechali velení podřadné rase ve vašich zemích jako šedí. Všechny tyto jiné rasy měly a mají lidskou podobu. Podle příběhu šedí nesouhlasili se starou smlouvou a manipulacemi. Byli lhostejní, mysleli si, že lidská bytost by se nikdy nevzbouřila nebo nerostla tímto způsobem. A tak šedí akceptovali nabídku, protože se také báli, že na konci války přijdou o své pozemky. Báli se i obro lidí, kteří nyní měli velkou armádu a snažili se osvobodit z kolonizátorství ve známých zemích. Stalo se pak nevyhnutelné, v centru se odehrála bezprecedentní válka. Ve vašich zemích obě strany využily všechen svůj potenciál a technologii, kterou měli a byli okamžitě vystaveni zkoušce. Obro lidé, nebo spíše velká Tartárie, vlastnili i vlastní lodě, proto válka probíhala jak na zemi, vodě a vzduchu. Bohužel obrolidská síla nedokázala odolat po celou dobu těžkých bitev a začali ztrácet kontrolu nad prostředím, které dozorci zmanipulovali pomocí přírodních katastrof. To způsobilo opotřebení a zhoršení stavu jednotek. Jak jsem se již zmínil, toto znamenalo, že pokud obrolidé, velká Tartárie, prohraje tuto válku, tak budoucí generace budou odsouzeny na několik století. Obři museli uniknout ze zemí, protože porážka byla nevyhnutelná a jejich smrt byla jistá. Dozorci by obrům nikdy neodpustili, že se chopili zbraní a předali lidem zakázané znalosti. Obrům se podařilo uniknout tam, kudy kdysi vstoupili. Průchody v ledových zdech Antarktidy. Někteří lidé je následovali a také dosáhli tohoto vytouženého úniku z těchto vězeňských zemí. Prastaré duše Asgardu, Lemurie a Atlantidy, které obývaly lidská těla, začaly odznova v zemích mimo vaše kontinenty. V zemi, kterou nazvali Rodová republika. Přestože byli zraněni tvrdou porážkou, měli naději znovu růst a vracet se zpět na vaše kontinenty s novými strategiemi. Nyní se dvěma různými misemi. Osvobodit lidskou bytost a skončit s dozorci. Lidé se začali v těchto nových zemích spojovat se zdrojem a chápat jejich skutečnou minulost a důležitost.
Butler přerušil šeky a řekl, že mluvil s jedním z tamních vůdců a ti, že nesouhlasili s tím, aby nám pomohli, ne proto, že by nechtěli, ale protože se báli, že by celá jejich rasa mohla ve skutečnosti zmizet, jako téměř se to stalo minule. Kapitán Butler poznamenal, že pochybuje, že chtějí lidstvo zabít, ale že ze všech dosavadních rezetů byl tento, který se jim osvědčil nejlépe. V rezetu započali velkou kontrolu mysli. Lidé byli snadno konfrontováni a nahlašováni, že mají nějaký mentální problém a okamžitě posíláni do psychiatrického zařízení, kde byli snadno a úspěšně ovládáni jinými lidmi. Představ si, že by ses tam vrátil, Williame, a chtěl bys říct všechny zkušenosti a informace odsud. Pokud bys vůbec měl čas to říct, jednak by ti nevěřili a za druhé by tě rychle poslali do vězení nebo možná na smrt samotnou. To vše, co jsem slyšel, mi dalo mnoho odpovědí, o kterých jsem si nikdy nepředstavoval, že bych je mohl mít. Podle Butlera jsme měli ostrovy opustit co nejdříve, strategii si ale jako obvykle nechal až nakonec. Shromáždili jsme celý tým k odchodu, chystali jsme se opustit tyto země Tota a nechat za sebou velkou šeky, která mi dala tu nejdůležitější část této hádanky, která se zdála být nerozluštitelná. Butler mi také pomohl odpovědět na tisíce otázek, které vyvstaly. Padla na nás podivná noc, jedna z nejpodivnějších v těchto zemích. Obloha byla zabarvená nejčistší červenou a vytvářela záři podobnou ohni. Butler poznamenal, že tenhle oheň je viditelný, pokud plujete poblíž antarktického prstence. Vypadá to v dálce jako obří oheň.